Cykloslavie CCR je vrcholem nabídky firmy Laurina Clement. Byl to sportovní motocykl pouze pro zkušené jezdce. To, na co se díváme, je tedy sportovní stroj, cestovní, který uměl jet 85 km hodině. Ovšem od tady toho modelu existovala závodní verze, ta jezdila 125 km hodině. A v roce 1905 s takýmto motocyklem Václav Vondřich vyhrál neoficiální mistrovství světa motocyklu ve francouzském Dourdanu, což byl před první světovou válkou největší úspěch našich barev vůbec. Začátkem 20. století patřily naše motocykly Slavie k tomu nejmodernějšímu na světě. Ty motocykly tehdy ještě neměly běžnou zapalovací svíčku, ale měly takzvané otrhové zapalování, taky mu říkáme abrajs, takže tady ty kontakty, co vidíte, nejsou svíčky, ale přímo ve válcích běhají kladívka a tam by měla přeskočit jiskra. Nízkonapěťové magneto poháněné řetízkem. Zvláštností tohoto motocyklu je například odpařovací karburátor. To je v podstatě velká palivová nádrž, naplněná lehkým benzínem, který se sám od sebe odpařuje. Na tyto páry, smíchané se vzduchem prostřednictvím různých tady těch ventilů, motocykl jezdí. Vypráví se historky o podobných motocyklech. Když bylo zima, tak bylo potřeba ten benzín v nádrži zahřát. Takže se do nádrže nalila horká voda, která benzín zahřála a lépe se to odpařovalo.